Tak dobré dopoledne. Já vás vítám u náhradního termínu přednášky CKP, to je šestá přednáška. Doufám, že mě slyšíte, pokud ne, tak prosím o zprávu do chatu. Dnešní přednáška se týká svarových spojů. Zejména svarových spojů, v dalších částech pak už v menším detailu se zmíním i o pájených spojích a o lepených spojích. Řekneme si něco o významu svarových spojů. Z hlediska hodnocení mezních stavů se pak podíváme na vlastně poškozování těchto spojů a podíváme se na to, jak postupovat při návrhu a kontrole zejména koutových svarů, kde je to ten postup výpočtu trošku složitější. U pájených a lepených spojů se výpočtem příliš zabývat nebudeme. Tak, začneme. Svarovými spoji. Svařování je technologie výroby spojů, které jsou z principu nerozebíratelné a toto spojení můžeme vytvořit buď to působením tepla, nebo tlaku, anebo kombinace. Působení tepla, svařování působením tepla si můžete představit například u dvou kostek ledu, které pokud k sobě přiložíte a dojde před tím přiložením k nějakému, řekněme, natavení na povrchu té kostky, tak po přiložení zase odebíráním tepla těch kostek dojde k stuhnutí toho materiálu a ty kostky zůstanou, řekněme, přilepeny nebo přivařeny. Takže takto si můžeme představit působení tepla. Co se týče působení tlaku, tak zde jde o to, že působením, pokud vlastně dva materiály dostaneme dostatečně blízko sobě, a to na vzdálenost vlastně parametru té atomární mřížky, tak může dojít k tomu, že se vlastně dojde k vytvoření vazeb mezi těmi dvěma materiály a ten materiál se vlastně stane soudržným. Tady to svařování pomocí tlaku se vlastně historicky využívá v podobě takzvaného kovářského svařování, kdy se dvě součásti přiloží k sobě a působením tlaku, většinou v podobě nějakého kladiva, se vlastně postupně ty materiály dostávají k sobě. Velká část technologií, které využívají ten tlak, tak využívají současně i teplo, takže zde potom hovoříme i o kombinaci vlastně působení tepla a tlaku. V podstatě i to kovářské svařování je v zásadě svařování, kdy teplo samozřejmě taky vzniká disipací té energie a výrazně ovlivňuje taky ten proces. Co se týče dělení dalšího, tak ty technologie můžeme rozdělit na to, zda do toho pro to svařování přidáváme nějaký další materiál, anebo ne. To rozdělení si pak ukážeme dál u jednotlivých technologií. Tady jsou už tedy příklady. Tou největší skupinou samozřejmě jsou metody tavné, čili zapůsobení tepla. Sem patří zejména svařování elektrickým obloukem, plamenem, laserem, případně aluminotermické svařování, což je taková speciální technika. Co se týče působení tepla a tlaku, tak zde je to například elektrický odpor, indukční svařování, svařování třením a laserem. Něco málo si o těchto metodách řekneme. No a čistě tlakové působení potom lze ultrazvukem anebo takzvaným svařováním za studena, samozřejmě za působení tlaku. Co se týče historie, tak tady to shrnuje jeden snímek. V podstatě už v době železné se svařování železa v nějaké velmi zjednodušené podobě realizovalo. Ve středověku pak tou dominantní technologií bylo to kovářské svařování, čili působení zejména tlaku a souvisejícího tepla pomocí kladiva. Od 18. století, kdy byl vynalezen acetylen jako technický plyn umožňující získat vysokou teplotu, tak se objevuje svařování plamenem. No a až vlastně na konci 19. století potom byl, řekněme, vynalezen, objeven elektrický oblouk a od té doby
tím dominantním, tou dominantní technologií je svařování elektrickým obloukem. Tady na obrázku můžete vidět, jak vypadá patent z roku 1887 na právě svařování elektrickým obloukem. Až v 19. století se začínají objevovat elektrody jako vlastně materiál, který nějakým způsobem upravuje vlastnosti toho svaru. No a potom ve 20. století samozřejmě další progresivní technologie, které se v dnešní době, zejména v hromadné výrobě, v automatizované výrobě používají. Co se týče použití, tak tady je to takové velmi, velmi, řekněme, obecné, protože ty svarové spoje se používají prakticky ve všech oblastech. Tady je několik příkladů svařování, ať už jsou to různé části konstrukce vozidel, čili podvozky, tady je příklad svařovaného podvozku elektrické lokomotivy. Svařuje se běžně potrubí, je to jedna z cest, jak vůbec efektivně dosáhnout samozřejmě spojení. Tady těchto součástí skříně převodovky při určitých rozměrech jsou svařované a tak dál. Na dalším snímku potom zase použití v jiných oblastech svařování konstrukcí. Tradiční metoda, nebo svařování je tradiční metodou, která se používá u tlakových nádob, například tady v tomto případě reaktoru a další. Když se podíváme na ty metody velmi stručně, protože z hlediska návrhu svaru, jejich výpočtu, konstrukce v zásadě až tak nezáleží na tom, jakou technologii svařování využíváme, ten výpočet je v podstatě obecný, ale něco bychom si o nich říct mohli. Takže tou takovou asi nejznámější metodou je svařování elektrickým obloukem, kde zdrojem tepla je elektrický oblouk, který vzniká mezi elektrodou a svařovaným materiálem, případně mezi dvěma elektrodami. Ty technologie svařování elektrickým obloukem zahrnují, nebo patří sem celá řada různých specifických případů, kdy lze používat tavné nebo netavné elektrody. Ty tavné elektrody mohou být holé, či bez obalu, nebo s obalem. Tady je příklad svarování elektrickým obloukem s tavnou obalovanou elektrodou, kde tady v této části dochází vlastně k tavení jak základového materiálu, tak kovového jádra té elektrody. Ten tavný materiál vytváří takzvanou housenku. V tom místě dochází z obalu elektrody k uvolňování plynu, který vytváří určitou clonu, která chrání tu oblast toho svaru proti oxidaci, vniku nějakých dalších materiálů, které by negativně ovlivňovaly, teď myslím ze vzduchu, které by negativně ovlivňovaly kvalitu toho svaru. Výsledkem je potom takzvaná housenka, čili svarový materiál na povrchu toho svařovaného materiálu a nahoře struska, která je vlastně tvořena zbytkem materiálu toho obalu, který se vlastně nevypaří v podobě nějakého plynu. Takže toto je úplně takové základní ilustrace toho procesu svařování. No a co se týče teď rozdělení těch metod svařování elektrickým obloukem, tak zde se používají zkratky, které označují vlastně ty základní podmínky toho svařování, takže se používají zkratky MAK, MIK, VIK, případně TIK a tak dál. Rozdíl je v tom, zda elektroda je tavná nebo netavná. V případě té tavné elektrody se používá označení metal, arc welding. Pokud je elektroda tavná, může se svařování dále podílí plyn, který může vlastně jako externě přiváděný vytvářet tu ochranu atmosféru.
Pokud je to aktivní plyn, například CO2, tak je to metoda MAK, pokud je to inertní plyn, argon, helium, případně jiné, tak je to metoda MIG. Pokud ta elektroda není nebo je ze speciálního kovu, v případě wolframu, jedná se pak o netavnou elektrodu, metodu WIG. Metoda TIG, kterou tady nemám, je metoda, která využívá elektrodu zase z jiného materiálu. Tady je pak vlastně určitá další generace, kdy se využívá plazmy, která působí vlastně mezi wolframovou elektrodou a materiálem. Pro automatizovanou výrobu, zejména při výrobě různých plechových svarků a dalších, se používá odporové svařování, kde vlastně elektrický odblouk vzniká mezi dvěmi elektrodami, které jsou přitlačovány k těm svařovaným tenkostěným materiálům z jedné a druhé strany. Ty elektrody mohou být bodové nebo mohou být vlastně rotační, v tom případě se jedná o takzvané švové svařování. Tady tyto vlastně k tomu oblouku, k vytvoření toho oblouku dojde v místě, kde se ty elektrody vlastně dotknou nebo přiblíží k sobě přes ten materiál, zde dojde k provaření. Čili toto je technologie, která vytváří tedy ty bodové nebo švové svary, ale lze ji velmi dobře automatizovat právě v například automobilovém průmyslu a jiných. Specifickou metodou je svarování třením, kde teplo nevzniká nějakým externím zdrojem tepla, ale vzniká jako důsledek tření přímo ve styku s těmi svarovými materiály. Používá se nástroj, který například v tomto případě rotuje, je přitlačován nějakou silou na povrch, no a vlivem tepla, které zde vzniká, dochází k natavení toho materiálu a následně spojení. Takže toto je svařování třením. No a to je všechno k těm metodám. Jak jsem říkal, není to úplně podstatné pro tady tu přednášku, protože nebudeme úplně se zabývat tím nějakými specifiky z hlediska konstrukčního návrhu pro jednotlivé tyto metody. Co je důležité, tak je si uvědomit, jak potom vypadá vlastně struktura toho svaru. Tady je ukázka tupého svaru, v jednom případě vytvořeného tavným svařováním, v druhém případě se jednalo o svařování tlakem, případně třením, teď myslím, že toto je tření, tak v případě toho tavného samozřejmě v základem nebo ve středu mezi těmi materiály je tavné pásmo, kde je materiál, který je zejména reprezentován tím přídavným materiálem a částí roztaveného materiálu těch základních těles. Od tohoto tavného pásma to tavné znamená, že ten materiál zde byl zcela roztaven. Od tohoto materiálu nebo od této části dál potom se objevují pásma, která jsou více či méně tepelně ovlivněná. Takže je to částečně ovlivněné pásmo, pak je to nějaká oblast, která je tepelně ovlivněna vyššími teplotami, oblast, která je tepelně ovlivněna nižšími teplotami, no a pak je to ten základní materiál, který už by ovlivněn být neměl. V každé z těchto částí materiálu samozřejmě vzniká trochu jiná struktura materiálu a každá z těch částí taky vykazuje trochu jiné mechanické vlastnosti. No a důležité samozřejmě je, aby ten svar byl provedený dobře, aby mezi těmito pásmy nedocházelo, nebo fázemi nedocházelo k nějakým přechodům nebo k nějakému nedokonalému provedení. Takže to je ke struktuře. A co se týče druhů, tak my i v těch výpočtech budeme hlavně svary dělit na tupé a koutové. Tupé svary jsou takové, kdy my ten materiál v podstatě přiložíme, řekněme, čelní plochou k sobě a mezi nimi provedeme svar. V tomto případě se často dělá příprava těch materiálů před svařením, které umožňují vlastně provaření toho místa spoje, například vytvořením V
takové V úpravy na obou těch materiálech, potom to označujeme jako V svar. Co se týče, samozřejmě ty úpravy mohou být další, to V provedení může být oboustranné v případě nějakých tlustších svařovaných součástí, nebo může být provedeno ve tvaru písmene U a další. Co se týče koutových svarů, tak to jsou takové svary, jak už ten název napovídá, kdy ten svar je realizovaný mezi dvěmi kolmými plochami toho materiálu. Ten koutový svar můžeme vytvořit například takhle přeplátováním dvou součástí a svařením v jednom koutu. V druhém koutu samozřejmě to přeplátování má za cíl zvýšit únosnost tady této oblasti. Případně koutové svary se vyskytují samozřejmě u skloněných součástí zase mezi dvěmi kolmými plochami. I zde se mohou provádět úpravy přípravy průřezu toho svaru. Podle toho se pak označují. Co se týče označování svaru, tak tomu se v této přednášce věnovat nebudeme. A já bych vás odkázal na základy konstruování, které jste nějakým způsobem absolvovali. Pojďme se podívat na poruchy. Poruchy svarů z toho praktického hlediska jsou zejména dvě základní, a to je křehký lom a únavový lom. Křehký lom vzniká při překročení nějakého napětí, při překročení únosnosti toho materiálu v místě svaru, případně v okolí toho svaru, kde dochází právě ke změnám těch mechanických vlastností, no a může dojít vlastně k prasknutí. Příklad, nebo ta ukázka, tady je únavový lom v místě návaru nějakého prvku na tlakové nádobě při tlakové zkoušce této nádoby, čili překročení mezního stavu pružnosti z hlediska toho materiálu. Nebo ten lom může být únavový, tady je příklad únavového lomu brány plavební komory na Gabčíkově, kde samozřejmě tak, jak standardně jsme si říkali, u únavy dochází k nějaké kumulaci poškozujících účinků vlivem dynamického zatěžování k rozvoji a šíření trhlin, které potom v nějaké fázi dospějí k únavovému lomu součásti. Takže zde vlastně platí to též, co standardně u problematiky únavy. Tady je takový zajímavý příklad poškození svarů, týká se nákladních lodí třídy Liberty, což byly lodě, které byly vyráběny během druhé světové války a sloužily k zásobování Velké Británie, která byla tehdy izolována vlastně, nebo řekněme, námořně okupována Německem. Ty lodě vlastně pluly ze Severní Ameriky a dodávaly zboží, materiál, potraviny do Velké Británie. Aby bylo možné vlastně ty lodě v dané době rychle vyrobit, tak došlo k tomu, že se nahradila standardní technologie výroby spojování těch plátů. Nýtování se nahradila svařováním. Výroba té jedné lodi trvala, tuším, 45 dní průměrně a byla navrhována, nebo ty lodě byly navrženy na nízkou dobu životnosti 5 let, takže se očekávalo, že těch 5 let budou intenzivně fungovat a poté už nebudou dále využívány. Nicméně se zjistilo samozřejmě při provozu, že ta životnost některých těch lodí je výrazně nižší. Zahájila to vlastně havárie jedné z lodí, která se v roce 1943 rozlomila v loděnici po pouhém půl roce služby. To znamená, došlo k totálnímu samozřejmě poškození, ten trup se v polovině celý rozlomil, dokonce v té době, nebo při tom rozlomení, které teda vzniklo křehkým lomem, vznikl hluk, který byl slyšitelný až na míle daleko. No a bylo zjištěno, že zatím, nebo tou příčinou, těch příčin je několik, zejména to bylo to, že ta technologie svařování v té době nebyla úplně, řekněme, na nejvyšší úrovni, to znamená, současně tam byly kladeny ty velké požadavky na rychlost výroby, takže ty svarové spoje byly málo kvalitní, současně byly
nekvalitně provedeny, takže docházelo v místě svaru k velké koncentraci napětí. Současně byla použita ocel s horšími mechanickými vlastnostmi, než se původně očekávalo nebo předpokládalo. A co bylo důležité, tak ten materiál byl hodně citlivý na teplotu. V době té havárie byla teplota vody 4 stupně Celsia a docházelo ke skřehnutí vlastně toho materiálu, takže se to tímto negativním způsobem projevilo. Samozřejmě od té doby potom, jak si ta technologie postoupila dál a i ty procesy návrhu, kontroly a tak dále se zlepšily, takže například u těch lodí v dnešní době svařování je vlastně dominantní technologií výroby. Takže to pro zajímavost. No a kromě tedy nějakého špatného provedení, nebo to špatné provedení toho svaru, dost často souvisí s výskytem defektů, které samozřejmě velmi významně potom mohou tvořit významnou příčinu právě poruch tady těch svarů. Ty defekty spočívají v tom, že jednak samozřejmě oslabují nějaký nosný, řekněme, průřez toho místa svaru a jednak vytváří zase koncentraci napětí, která pakliže působí v materiálu, může být stejně nebezpečná jako na povrchu. Tady je příklad vlastně defektu v podobě nějaké porozity, buď to tady v kořenu svaru nebo v místě svaru. Ta tam může vzniknout zase, pokud se tam dostane nějaký plyn při tom svařování, který při jaksi nedostatečně rychle unikne z toho místa, než dojde vlastně ke stavění toho materiálu. Případně se může jednat o různé vměstky, které mohou být tvořeny nějakými cizími částicemi a dalšími. No a co je velmi časté, tak je takzvaný studený spoj, čili nedokonalé provedení svaru, kdy dojde k nedokonalému natavení základního materiálu. Takže ten materiál uprostřed je sice hezky roztavený, ale to pásmo tepelného ovlivnění, kde právě dochází ke spojení, tak není dobře jaksi protaveno a k tomu spojení nedojde a vznikají tam potom různé trhliny a další nehomogenity mezi těmi jednotlivými částmi svaru. Takže ty defekty tvoří významný zdroj potom toho poškození. Další jsou samozřejmě různé trhliny. Roli hraje také povrchové poškození. V tomto případě tady těch prostředních obrázků tím povrchovým poškozením se myslí vlastně nadměrné vytvoření takového toho rozstřiku nataveného materiálu, například při použití vysokého tlaku toho ochranného plynu. Ten materiál potom na povrchu vytváří zase koncentrátory napětí, ačkoliv se nejedná o nějaké defekty v podobě úbytku materiálu, tak vytváří koncentraci napětí, která může zase potom vést poškození. No a samozřejmě ty svary z principu vedou na vznik zbytkových napětí. Ta zbytková napětí se mohou vlastně dalším technologickým zpracováním odstranit, to znamená používá se žíhání ke snížení zbytkového napětí. Pokud je ten svar nebo ty materiály jsou nevhodně navrženy nebo nevhodně provedeny, může to zbytkové napětí v místě svaru vytvářet zase potom nepříznivé podmínky z hlediska jeho únosnosti. Takže i toto může vést na poškození. Pojďme už se podívat na to, co je nejdůležitější z té dnešní přednášky, a to je vlastně postup návrhu a kontroly, respektive hodnocení napjatosti těch svarů. Tím jednodušším příkladem jsou svary tupé. Ty tupé svary hodnotíme velmi jednoduše. V podstatě počítáme s tím, že materiál v místě toho svaru mezi těmito součástmi je namáhán tím nominálním napětím nebo tím základním namáháním, které tam působí. No a my hodnotíme vlastně působící napětí, čili sílu na plochu v tom nebezpečném průřezu nebo v tom průřezu toho svaru. Já to nakreslím, ale je to velmi jednoduché, takže příklad, tady jsou dva příklady, jeden zobrazuje svar nebo ty spojované součásti namáhané na tah,
jeden zobrazuje ty součásti namáhané na smyk. Takže v případě tahů máme základní materiál, tady máme ten tupý svar, který tady ještě nakreslený s tou V přípravou před svařením. Ty součásti jsou namáhány na tah. Ten svar bývá zpravidla vytvořen s takovým určitým přebytkem toho svarového materiálu na jedné a na druhé straně. Ten my ve výpočtech zanedbáváme vlastně a uvažujeme, že vlastně v tom nominálním průřezu, který je tvořený tady touto výškou, tak je to tady označeno, tady je to označeno jako S a samozřejmě délkou L, tak tady ta délka a výška vytváří potom plochu, na kterou působí síla F. To znamená, že napětí v tomto případě tahové sigma jednoduše F lomeno S a to je F lomeno malé S krát L, čili tloušťka krát délka. Nic překvapivého. Pokud ten svar je namáhaný na smyk nebo na střih, tak je to stejné, akorát se nejedná o normálové napětí, ale jedná se o smykové napětí. Takže toto jsou jednoduché případy. Samozřejmě v obou případech předpokládáme, že ty materiály jsou zcela svařeny, ten svar je proveden dobře, nedochází tam k nějakému oslabení materiálu v tom místě svaru a další. Pokud by tady tyhle požadavky splněny nebyly, tak je samozřejmě potřeba přistupovat k tomu potom jinak. Když se podíváme na koutové svary, tak u těch koutových svarů je to složitější. Zejména složitější je to proto, že ten materiál toho svaru je poměrně komplexně jakoby namáhán a těžko se dá jednoduše to napětí v tom svaru vyjádřit. Tady jenom upozorním na takovou důležitou věc. My tady v těch svarech vlastně budeme hodnotit pevnost pouze toho, tak řeknu, svarového trojúhelníčku. To znamená, tady jak máte ten obrázek toho koutového svaru, tak my uvažujeme, že únosnost toho svaru je dána únosností materiálu o průřezu tady toho trojúhelníčku. Samozřejmě, řekněme, pevně spojeného s základovým materiálem tady na těchto plochách. Ale už neřešíme to, že tady někde může dojít k nějakému, řekněme, lepšímu přímému spojení těch materiálů. Tohle v podstatě neřešíme. Takže řešíme pouze ten svarový, řekněme, trojúhelníček, když to tak zjednoduším. Tady je několik případů koutových svarů. Když zůstaneme u toho zatížení na tah a na smyk, tak v případě teda tady toho spojení těch kolmých těles to vypadá takhle a takhle. Případně sem potom můžou patřit ještě případy koutových svarů namáhané na krut, to je v podstatě obdoba tady těch rovnoběžných sil, akorát je to v podstatě, řekněme, stočené do kruhu. A nebo se může jednat o zatížení, řekněme, na tah té součásti, přičemž ten svar je orientovaný rovnoběžně s tou působící silou. V případě vlastně těch příčných sil, tak dalším způsobem namáhání, kromě tady toho základního typu, který je vlastně ekvivalentní tady tomuto případu, tak se může jednat o namáhání, kde síla zátěžná nepůsobí v rovině toho svaru, ale působí na nějakém rameni, které tam vytváří, řekněme, ohybový moment, kdy na jedné straně svaru působí potom tahová napětí, na druhé straně svaru působí tlaková napětí, k tomu samozřejmě přispívají ještě ty posouvající účinky té síly F. A my si ukážeme dál, jak se vlastně při hodnocení těchto případů postupuje. Nejprve obecně k tomu koutovému svaru. Já se podívám v rychlosti, co tady následuje. Tady jsou dva případy, které v zásadě vedou na tentýž výpočet.
Když začneme tím koutovým svarem namáhaným na těmi rovnoběžnými silami, to znamená rovnoběžně s délkou toho svaru, tak tady samozřejmě vzniká smykové napětí, které vzniká nebo působí v průřezu s nejmenší plochou. A průřezem s nejmenším plochou v tom svaru je plocha odpovídající výšce tady toho trojúhelníku. Vy jste si v základech konstruování říkali, že pro označování těch svarů se používají dvě veličiny Z a A, to znamená tu výšku toho trojúhelníku my označujeme tím parametrem A. A přeponu toho trojúhelníku, čili délku strany, označujeme Z. Jo? Můžete se v těch výpočtech setkat, nebo v praxi se můžete setkat s oběma parametry. Co je důležité, tak je vztah mezi A a Z, kde vlastně to, kde to Z je, Z na druhou je dvakrát A na druhou, to znamená Z je potom odmocněna Z dvoukrát A a to je 0,707. Ne, 1,4 tam je. 1,414 krát A. Takže toto je přepočet mezi těmi veličinami. To je v pořádku. No a řekli jsme si, že teda to napětí je přenášeno tou nejmenší plochou, což je tady ta žlutě vyznačená plocha, což je současně tedy rovina maximálního smykového napětí. Pokud bychom to v tomto případě vyjádřili, pak smykové napětí tau je F lomeno S a ta plocha S je A krát délka svaru L, to znamená F lomeno A krát L. Pokud bychom si to chtěli vyjádřit pomocí toho Z, tak dostaneme buď to 1,414 krát F lomeno Z krát L, anebo dostaneme, co se bude používat častěji v těch výpočtech, F lomeno 0,707 krát Z krát L. Jo? Takže toto je smykové napětí v koutovém svaru zatíženém rovnoběžnými silami. My teda předpokládáme, že ten úhel těch maximálních smykových napětí je odpovídá té výšce A, čili je pod úhlem 45 stupňů vůči těm spojovaným součástem. Když se podíváme na koutový svar zatížený příčnými silami, tak zde je to velmi, velmi složité z hlediska skutečné napjatosti. Protože to je složité, tady jenom pro zajímavost je ukázka na tom snímku, jak vypadá v případě nějakého uvolnění potom průběh napjatosti v jednotlivých částech a jsou tu jak normálová, tak smyková napětí. Když se podíváme tady na ten, řekněme, nebezpečný nebo kritický průřez té svarové skupiny, tak zase to napětí se nějakým způsobem mění po délce. Je to dost komplexní, proto abychom se s ním nějak dokázali vypořádat, tak se používá výpočtový model koutového svaru. Je to konzervativní výpočtový model, to znamená, řekněme, že jsme při použití toho modelu na bezpečné straně vůči skutečnosti. A ten model je důležité, abyste si zapamatovali, když to řeknu velmi zjednodušeně, dál potom moc nepátrali. Ten model předpokládá, že veškeré zatížení je přenášeno pouze smykovými silami, respektive posouvajícími silami, které působí v účinném průřezu. Tím účinným průřezem je zase myšlen tady ten průřez, který jsme měli u těch podélných sil. A to napětí je smykové. Ačkoliv z hlediska skutečného průběhu
je tam kombinace normálového smykového, tak tento model předpokládá, že my v podstatě to napětí prohlásíme za smykové a spočítáme ho v tom účinném průřezu. Takže účinný průřez svaru tady máte, to je to, co jsem říkal, 0,707 krát Z. A potom smykové napětí je F lomeno S, což odpovídá tomu účinnému průřezu. No a dostaneme v podstatě stejný vztah jako pro zatížení těmi podélnými silami nebo rovnoběžnými silami. Takže pro ten koutový svar budeme používat tento vztah, přičemž v zásadě je stejný pro příčné i podélné síly a v obou případech se jedná o smykové napětí. To si zapamatujte. Oproti tomu tupému svaru ta plocha S v podstatě tady nepoužíváme S, používáme Z a je tam to 0,707. Tak, tady ještě jednou zopakování toho výpočtového modelu, takže vnější zatížení je přinášeno pouze prostřednictvím smykových sil, které působí v účinném průřezu. Je to totéž, co na těch předchozích snímcích, takže tady tomuto se dále věnovat nebudu. Teď jsou tady dva specifické vlastně případy, kdy ty svary jsou provedeny v určité skupině a vůči tady těmto svarům síla F působí vždycky na nějakém rameni. Když si představíme ten předchozí případ, kdy například tady máme, já nevím, můžu to tady ukázat na tomhle, kdy síla F, řekněme, že působí v rovině toho svaru, pokud by ta síla F působila v nějaké vzdálenosti od tady této roviny, tak potom ta síla F vůči tomu svaru vytváří nějaký ohybový, v některých případech kroutící moment. A s tím se musíme nějakým způsobem vypořádat. Ukážeme si to vlastně na dvou případech. Jeden řeší případ, kdy ta síla vytváří vlastně vůči té svarové skupině krut. A potom druhý, co budeme řešit, tak je případ, kdy ta síla vytváří vůči té svarové skupině ohyb. Jak budeme postupovat? Postupovat budeme tak, že si vlastně, je to celkem jednoduché, když si to představíte. My vlastně počítáme s materiálem, který má průřez, který odpovídá tomu nebezpečnému průřezu a svým rozložením odpovídá té dané svarové skupině. Jako příklad, tady máme nějakou konzolu, která je přivařena nějakému nosníku jinému, svislému, pomocí dvou svarů, které jsou tady na obou stranách té konzoly. To znamená, se jedná o svarovou skupinu, která má vlastně tady takovýto průřez, přičemž ten průřez odpovídá tomu nebezpečnému průřezu, čili tady tohle je vlastně 0,707 krát Z krát délka L, jo, dílčí délka. A je to tady dvakrát. A vůči středu tady té svarové skupiny, který leží zde, nám působí síla F, která nám nějakým způsobem tady tu svarovou skupinu zatěžuje posouvajícími silami a současně vytváří krut, který tu svarovou skupinu tedy namáhá tím krutem. Takže ten postup výpočtu je úplně stejný, jako kdybychom měli nějakou součást, která má tento průřez a je takhle zatížena silou F. Takže je to úplně stejné. Když se podíváme na ty účinky té síly F, tak ta síla F jednak nám tady teda přináší posouvající síly, které vlastně odpovídají té síle, jako kdyby působila v těžišti, jo, když si to představíme. To znamená, ty posouvající síly, já si tady smažu tuto část tabule,
To napětí od těch posouvajících sil my označujeme tau s čarou. Ten účinek je vlastně smykový. A je to jednoduše F lomeno S, kde ta plocha S odpovídá celkovému tomu nebezpečnému průřezu toho svaru. Takže pokud tady mám v tomto případě, který vidíte na té tabuli, délku té jedné části svaru L, tak potom to S by mělo být v tomto případě 0,707 krát Z krát 2 krát L. Jo? Protože to tam mám dvakrát. Takže toto je napětí od posouvajících sil. To napětí od posouvajících sil v nějakém místě toho svaru má směr, který odpovídá směru té síly F. Kromě toho, ta síla F, jak už jsem říkal, působí na nějakém rameni. My si to rameno můžeme označit, tady teda žádnou veličinu pro označení nemáme, takže dejme třeba velké R. Tak na rameni ve vzdálenosti těžiště toho svaru mi ta síla F způsobuje moment M. Čili M je F krát velké R. Jo? A tento moment způsobuje krut. Ty účinky od toho krutu označíme jako tau se dvěma čarami. A vy víte, že pokud byste používali nebo počítali nějaký profil zatížený krutem, třeba kruhový průřez, tak použijete tau k je mk lomeno vk. Jo? My budeme používat ten obecnější postup, kdy vk vlastně nahradíme kvadratickým momentem průřezu podělením nějakou vzdáleností, řekněme, toho místa na tom svaru. Jo? Ono vlastně i tady pro to VK platí, že to VK se rovná JP lomeno malé R. Jo? Pro kruhový průřez. Když byste si to spočítali, tak vám to potom sedí. Ta svarová skupina samozřejmě nemá kruhový průřez, ta má obecnější průřez, proto nemůžeme použít tady ty řekněme, zjednodušené moduly nebo odvozené moduly, ale musíme použít tu obecnější definici. To znamená, to smykové napětí není mk lomeno vk, ale je m lomeno, tady právě to jp lomeno r, to znamená m krát r lomeno jp. Jp je kvadratický polární moment průřezu. To slovíčko polární znamená, že vlastně působí k ose jako normále toho profilu, to znamená, nezáleží na jeho orientaci v zásadě. No a to písmenko R označuje vzdálenost toho nejvzdálenějšího místa na svaru od těžiště té svarové skupiny. Když se podíváte tady na ten svar, tak jak jsem ho nakreslil a jak ho máte i na tom snímku, tak těžiště je jasné. Jo? No a nejvzdálenějším místem je potom vlastně jeden z těch rohů toho svaru. Tady jenom upozorním na jednu důležitou věc. Tady jsou trošku přehnaně ty svary vlastně kresleny jako obdélníky. To znamená, můžete tam jakoby potom polemizovat o tom, jestli tím nejvzdálenějším místem je skutečně ten nejvzdálenější roh, nebo je to nějaký střed, nebo je to tady ten vnitřní roh. Pro zjednodušení v těch výpočtech uvažujeme vlastně nějaký nominální průřez, kdy jakoby tu šířku toho svaru zanedbáváme, takže my to nakreslíme velmi zjednodušeně. Tady máme tu konzolu. Tady je to přeplátování, takže my velmi zjednodušeně to vlastně předpokládáme jako řekněme, ten svar jenom se zanedbatelně velkou tloušťkou a vlastně bereme zpravidla ten vnitřní bod, který odpovídá té nominální geometrii. Jo? Takže není potřeba tam nějak připočítávat polovinu té šířky a tak dál. Bereme vlastně ten,
ten vnitřní, a tady to třeba mi to šlo ukázat, tady tu vnitřní část toho svaru, jo? Pro zjednodušení. Takže tady to taky není nakresleno úplně dobře. Já bych si spíš představoval, že ten bod bude ležet tady skutečně na té nominální geometrii, to znamená tady v tomto místě. Takže v tomto případě to R je, tak tady toho už mám už hodně, je tady tato vzdálenost R. Jo? Takže to nejvzdálenější místo na té svarové skupině od jeho těžiště. No a JP je polární kvadratický moment průřezu. Ty kvadratické momenty průřezu samozřejmě se dají nějakým obecným způsobem spočítat. V případě tady těchto svarů vycházíme z toho, že ty svarové skupiny většinou mají nějakých těch typů, těch svarových skupin nebývá tolik, to znamená to uspořádání může odpovídat dvěma nějakým takovýmhle rovnoběžným svarům, nebo třem, nebo čtyřem, ale více těch typů většinou není. Takže pro ty základní typy, tady ty polární kvadratické momenty průřezu jsou vyjádřeny pomocí takzvaného jednotkového polárního kvadratického momentu průřezu, pro který lze najít vztah v příslušných tabulkách. Takže my to JP spočítáme pomocí jednotkového JP, když to tak řeknu, a to tak, že ten jednotkový moment průřezu vynásobíme 0,707 krát Z, což je zase vlastně to nám vyjadřuje ten nebezpečný průřez. No a ten jednotkový JPU. Jo? A ten jednotkový kvadratický moment průřezu, polární, to je to P, si najdeme potom v příslušných tabulkách. Tady je ukázka tabulky, která uvádí buď to, v tom prvním případě je to vlastně provedení jednoho svaru, v případě druhém jsou to dva svary. Ty dva svary v tomto případě jsou orientovány jinak, jsou pootočeny, ale jak jsem říkal, tak u těch polárních momentů nezáleží na orientaci té skupiny v tomhle smyslu. Jo? Když si představíte, že vlastně my to zatěžujeme na krut, tak je úplně jedno z hlediska krutu, jestli ten profil je orientovaný takhle, nebo je orientovaný takhle. Jo? Z hlediska krutu je to jedno. Stejně tak, když máte obdélníkový, nějaký nosník obdélníkového průřezu zatížený na krut, tak je jedno, jestli ten obdélník je orientovaný na výšku nebo na šířku. Ty výsledky jsou stejné. Takže tady bychom v zásadě mohli použít ten vztah, který tady máte v té tabulce, který vypadá nějak takto, akorát si tam potřeba dát pozor na to, co je B a co je H. Takže z toho můžeme spočítat jednotkový, dosadit, spočítáme ten celkový moment průřezu, dosadíme R, si vyjádříme tady z tohoto a spočítáme tau se dvěmi čarami. Co je důležité, tak je otázka vlastně směru těch napětí. Řekli jsme, že to tau s čarou má stejný směr jako ta síla F. To znamená, v tom daném místě toho svaru tau s čarou bude působit takhle svisle dolů. No a ten účinek toho krutu, je to teďka velmi podobné, jako když jste počítali v minulém cvičení skupinu šroubových spojů, tak v tom druhém případě to působí kolmo ke vzdálenosti od těžiště. Takže to tau se dvěma čarami bude působit v tomhle směru. Jo? No a platí tady, že tedy to celkové tau je potom vektorovým součtem těch dílčích tau, čili tau s čarou plus tau se dvěma čarami. Jo? V tomto případě, takže on to potom graficky to vypadá vlastně takhle. Toto je celkové tau. V tomto případě byste museli pro výpočet použít kosinovou větu. Budete to dělat potom ve cvičení. Takže to je celkové smykové napětí. Samozřejmě to smykové napětí se jakoby liší, jo, v těch daných místech toho svaru, proto my řešíme to nejvzdálenější místo, kde to napětí je největší. Druhý případ, který může nastat, tak je případ, kdy ta síla F vůči rovině toho svaru vytváří nějaký ohyb. Pokud by ta síla F, tak jak tady máme, tady na obrázku teda je příklad nosníku, který je přivařený k nějaké
ploše, tím je vetknutý, no a kolem je provedený svar. Tady ten svar zase odpovídá dvěma vodorovným svarům. No a ta síla F neleží v té rovině. Kdyby ležela v té rovině, tak je to zase jenom to F lomeno S, ale ona je na nějakém rameni v určité rovině a vytváří ohybový moment, který to zatěžuje. Ten postup výpočtu je podobný, no on je podobný asi tak, jako je podobný ohyb a krut, takže jsou tam určité důležité odlišnosti, ale v zásadě je to zase tak, že počítáme nějaké tau s čarou, tau se dvěma čarami. Takže v případě tady toho ohybu, já to asi úplně všechno smažu, nesmažu. Co se týče posouvajících sil, tak tam je to úplně stejné. Takže je to zase F lomeno S a ta plocha S v tomto případě zase odpovídá dvakrát délce, i když tady v tom obrázku už to nemáme označováno jako délka, je to tady označeno jako šířka B, ale je to totéž, takže já bych tady možná místo toho L bych napsal B, ale jinak to v zásadě souhlasí. Co se týče toho ohybového momentu, tak ten ohybový moment vytváří napětí, které by z hlediska, nebo teoreticky by mělo být normálové, ale my jsme si řekli, že je to vlastně napětí, které působí v tom podélném směru, příčinném směru, a my tady uplatňujeme ten model, podle kterého ho počítáme jako smykové a uvažujeme v tom nebezpečném průřezu, takže ho budeme označovat jako smykové. Ten moment M je zase F krát nějaké velké rameno, tady je to délka toho nosníku tím ramenem, to je stejné. Odlišnost tady je v tom písmenku R. My místo toho R, to smažu, použijeme C. Proč použijeme C a nepoužijeme R? V případě ohybu tím nejvíce namáhaným místem není to nejvzdálenější místo, nebo pouze to nejvzdálenější místo, ale je to místo v průmětu do roviny kolmé k rovině toho svaru. Jinými slovy, když si představíme takhle třeba obdélníkový průřez, jo, teď je jedno, že ten svar, jo, to je jedno, řešme prostě obdélníkový průřez. Tak pokud je namáhaný na krut, tak samozřejmě rozhodující je tady tato vzdálenost. Pokud je namáhaný na ohyb, tak rozhodující je průměr tady té vzdálenosti do této roviny, jo, která takhle vystupuje z té tabule. To znamená, neřeším tady tuto vzdálenost, ale její průměr, který odpovídá tady této vzdálenosti. Čili toto je to C. Jo? To platí vlastně pro ten ohyb. Takže nepoužívám R, ale používám C, protože všechna ta místa tady na těch horních plochách jsou v zásadě zatížena nebo namáhána stejně. Čili nejde nám o absolutní vzdálenost to těžiště, ale průměr té vzdálenosti do tady této roviny. Takže C. Jo, máte to tady definováno. No a co se týče toho kvadratického momentu, no tak ten už nebude polární, jako v případě krutu, ale bude osový. Takže už ho nebudeme označovat jako JP, ale označíme ho nějakou osou, se používá XY podle orientace těch os, tady v tomto případě je to osa Z. Takže je Z. Jo? Takže je to kvadratický moment průřezu, nikoli už polární. Protože není polární, tak samozřejmě záleží už na jeho orientaci. To znamená, že už není jedno, jestli ten profil nebo ten svar je orientovaný tímhle způsobem, nebo by byl pootočený o 90 stupňů. Pro tady to určení toho JZ zase slouží ty jednotkové momenty, které zase najdete v tabulce. Tady jenom upozorním na to, ty tabulky jsou v knize Šigli, tuším tabulka 9.1 a 9.2, oni jsou hned za sebou na stránkách a na první pohled vypadají stejně. Dejte si pozor, pokud byste to někdy
někdy používali, abyste nezaměnili jednu za druhou. Takže první je pro ten polární moment, pro krut, druhá je pro tady ty osové momenty, pro ohyb. No a zase byste tam našli nějaký takovýto případ. Teď už vlastně žádný z těch případů neodpovídá tomu té naší orientaci. Těch případů je tam samozřejmě víc, tohle je pouze ukázka té tabulky. A vy si ukážete ve cvičení, jakým způsobem se dá vlastně vycházet nebo tomu přistoupit tady v tomto případě. Tam se uplatňuje vlastně princip superpozice. To znamená, vy zjistíte v tom příkladu, že tam máte svarovou skupinu, která je orientovaná takto, ale nemáte tam svarovou skupinu, která je orientovaná takto. Jo, toto tam nemáte, ale máte tam ještě svarovou skupinu, která tvoří vlastně plný obdélník. Takže můžete potom použít princip superpozice, kterým zjistíte, že JP, JZ, jo, správně JZU, pro tu naši orientaci, takhle, můžeme spočítat jako JZ pro plný obdélník minus JZ pro tu svislou orientaci toho profilu. Jo? Takže tímhle způsobem si to pak můžete spočítat. No a poslední vlastně odlišnost, ten obecný zápis toho celkového napětí jako vektorového součtu, samozřejmě platí. Otázka je, jaké jsou ty směry skutečné. Tak je jasné, že tady jsme si řekli, že třeba to nejnamáhanější místo bude tohle. Ono je to potom jedno, je to kterékoliv to místo na té rovině nejvzdálenější od tady té střední osy. Tak řekli jsme si, nebo ty posouvající účinky, to napětí tau s čarou je zase ve směru působící síly. No a tady to tau se dvěma čarami je ve směru vlastně toho ohybu, toho ohybového napětí, které na jedné straně si můžeme představit jako tahové, na druhé straně jako tlakové. To znamená, ono vlastně působí kolmo tady k té tabuli. Já teď nevím, jestli se kreslí křížek nebo se nekreslí křížek. Zkrátka působí takhle kolmo. Jo? Důsledkem toho je to, že u ohybu vlastně vždycky jsou ty složky kolmé a tady ten vektorový zápis by se dal zjednodušit na zápis, kdy použijeme Pythagorovu větu pro sečtení těch účinků. Jo? Takže tady nemusíme používat žádnou kosinovou a tak dál, ale jednoduše vlastně sečtení dvoukolmých účinků. Takže tolik k ohybu. Ve cvičení byste měli oba dva tyto případy vlastně probrat. Jak tento, tak tento. No, já teď tady pro zopakování jsem si dovolil zařadit vlastně tady tento snímek a snímek následující, takže se na to podívejte. Je to tady ještě jednou zopakováno, to znamená, pokud máme svar namáhaný pouze na tah a když budeme vycházet z toho jednoduchého případu, který jsme měli v těch příkladech, tak o prostý tah se jedná v případě, že ta síla F, ta nositelka té síly F prochází těžištěm toho svaru. Jo, potom je tam pouze tah, protože rameno té síly je nulové k těžišti. Takže pokud by to byl prostý tah, tak jak vidíte zde, jednoduše F lomeno S, kde plocha S je dána tím nebezpečným průřezem. Pokud tam vzniká tedy ten zdánlivý krut, tak síla F působí na nějakém rameni vůči těžišti, které vytváří ten krut a je tam účinek posouvající síly tau s čarou, účinek toho kroutícího momentu, tau se dvěma čarami, spočítáme tak, jak zde máte uvedeno, jak jsme si tady odvodili. Tady je potom ten vztah pro tu kosinovou větu, kterou byste to dokázali v tomhle případě vektorově sečíst. Pokud je tam ohyb, tak ta síla F působí na nějakém rameni, které vůči
vůči tomu, tady je to zakresleno tak, že působí kolmo tady na tomto rameni, vytváří ohybový moment na této vzdálenosti. Je to podobné jako v předchozím případě, pouze zde neřešíme R, ale řešíme C a neřešíme polární momenty, řešíme osové momenty. Pro součet můžeme použít Pythagorovu větu. Já jsem vůbec ještě nemluvil vlastně o koutových svarech kruhových součástí, takže zde je to v zásadě stejné. Pokud bychom měli pouze tah, tak je to stejné, akorát vlastně jako tu délku zde řešíme obvod, takže 0,707Z zůstává a místo délky je zde pi krát D. Pokud by tady působil krut vůči těžišti, tady teda je pro zjednodušení silová dvojice, tak je to zase nějaké MK lomeno VK, kde my místo toho VK používáme JP lomeno R. Zde samozřejmě je to, ta vzdáleno, je to poloměr, to nejvzdálenější místo. Dá se to tady takovýmto způsobem spočítat. Toto je případ, kdy je tam pouze krut, kdy tam nejsou posouvající síly. Proto je tam tady zaznačena ta silová dvojice. Samozřejmě ono dost často tam jsou i ty posouvající síly, které navíc by v tomto případě vytvářely i ohyb, takže by to bylo trochu složitější. Pokud by tam byl pouze ohyb, tak ta síla F zase na rameni L a je to podobné jako v tom předchozím případě tady tohoto napětí. Já ještě upozorním na jednu věc, když se vrátím k těm předchozím případům. Pokud by například tady ta síla F nepůsobila takhle kolmo dolů, ale působila by ještě určitým způsobem skloněná vůči, takže buď to by byla takto skloněná, nebo by byla skloněná tady k tomuto směru, no tak se samozřejmě může stát, nebo v tomhle případě by se stalo, že tam nemáme pouze krut nebo pouze ohyb, ale že tam je kombinace. Takže správně bychom si pak měli spočítat tau s čarou, tau se dvěma čarami a nějaké tau se třemi čarami, nebo já nevím, můžete si to nazvat dvě čáry K a dvě čáry O, no a potom byste vlastně sčítali vektorové tři účinky. Takže i to, tohle se samozřejmě může stát, ale tady tímhle složitým případem už se zabývat nebudeme. Takže se na to podívejte ve cvičení si to ještě projdete. No a pojďme se podívat, co vlastně my s tou hodnotou toho napětí uděláme. My ji porovnáme s nějakou dovolenou hodnotou. Přičemž ty dovolené hodnoty vlastně odpovídají materiálu té elektrody nebo toho přídavného materiálu, který tvoří potom ten svar. Čili není to ten základní materiál, ale je to materiál, tady to je ten svarový. Přičemž zase si ukážete ve cvičení, platí takové doporučení, ten svarový materiál samozřejmě by měl mít lepší mechanické vlastnosti, než mají ty základní svařované součásti, protože už samozřejmě technologicky tím svařením tam vnášíte určité jakoby nedokonalosti a pokud byste ještě použili horší materiál, no tak potom je celkem jasné, jakým způsobem by se nám to poškodilo. Takže volí se zpravidla materiál se stejnými nebo lepšími vlastnostmi, jako je ten lepší z těch materiálů. Tady je pouze příklad toho, jak můžete postupovat. Existují nějaké normy pro označování elektrod, tohle podle American Welding Society, takže to je americká společnost, ale ono se to používá i u nás, kde ty elektrody se označují číslem nebo písmenkem E a pak je nějaké číslo. No a pro tyto elektrody platí nějaké dovolené smykové napětí svaru. Ty elektrody současně mají nějakou mez pevnosti, nějakou mez kluzu, takže tímhle si můžete srovnat, jak je to z hlediska meze kluzu základového materiálu. No a potom lze pro ně přímo najít dovolené smykové napětí, které byste do těch vztahů použili. Pokud používáme normálové napětí, a vlastně to se týká těch tupých svarů, pokud používáme normálové napětí, vlastně jediným případem, kdy se jedná čistě o normálové napětí, tak je tupý svar zatížený na tah, tak v těchto případech můžeme použít jinou tabulku, která umožňuje stanovit tady ta dovolená napětí z meze kluzu toho svarového materiálu. Takže bychom si vzali pro tu danou elektrodu mez kluzu a
Řekli si, že pro tupý svár namáhaný na tah je to 0,6 krát tady tam skluzu. Jo. Jsou to dovolené hodnoty, to znamená z hlediska podstaty té dovolené hodnoty vychází to, že už je v tom návrhu zahrnut nějaký návrhový součinitel, nebo chcete-li součinitel bezpečnosti. To znamená, to, co tady vidíte, tak tady ta dovolená hodnota, pokud odpovídá 60% té meze kluzu, tak to odpovídá přibližně součiniteli bezpečnosti 1,67. Jo? Takže když použijete tu dovolenou hodnotu, už tam zavádíte vlastně součinitel bezpečnosti o tady těchto velikostech. To je potřeba si uvědomit, takže není v zásadě potřeba jakoby hodnotit bezpečnost vůči dovolenému napětí, ale pouze kontrolujeme, jestli ta hodnota je větší nebo menší. Jo? Takže tolik ke svarům. Tím bych to ukončil. Jsou nějaké dotazy ke svarům? Já se zkusím podívat do chatu, jestli mi tady něco nepřibylo náhodou. Vypadá to, že bez reakce, takže snad v pořádku. Takže my se ve zbylém čase budeme věnovat dalším typům spojů, které jsou do jisté míry podobné, minimálně z hlediska používání. A to jsou spoje pájené a lepené. Začneme těmi pájenými spoji. Pájené spoje vlastně, řekněme, jsou obdobou toho svařování, ale s tím rozdílem, že ten základní materiál není taven. Takže my tam vlastně přinášíme do toho nějaký roztavený materiál, který nám to spojí, ale nedochází vlastně ke spojení těch materiálů na úrovni té základní mřížky toho materiálu, ale s využitím nějakých jiných vazeb, a zejména se jedná tedy o chemické či difuzní vazby. To pájení my budeme rozdělovat na tvrdé a měkké. Tvrdé a měkké se liší podle teploty, při které dochází, nebo na kterou se ta pájka, čili ten materiál, který tam přidáváme, taví. Takže u tvrdého pájení jsou to materiály, které vyžadují vyšší teploty než 450 stupňů, takže to je ten rozdíl. Často je to kolem 1000. No a těmito materiály potom jsou různé slitiny, které obsahují stříbro nebo měď. Ten přídavný materiál samozřejmě musí mít nižší teplotu tání než ten základní materiál, takže nemůžeme použít tady, to by se potom jednalo vlastně o svarování. No a vznikají tedy ty chemické vazby, kovové, jontové, kovalentní. A co je důležité, tak se vlastně využívá smáčení těch spojovaných povrchů pomocí různých kapilárních sil, takže ta pájka, ten roztavený materiál nám musí dobře jakoby zatéct do, řekněme, toho povrchu, toho materiálu, zde se využívají tedy kapilární síly, vzlínání a podobně. Tady je příklad aplikace tvrdého pájení při například výrobě různých tepelných výměníků, které jsou z materiálů, které nejsou vhodné ke svarování a tak dále. Co se týče pak kontroly, tak tam je to velmi podobné jako v případě svaru. Takže se kontroluje se zase nějaké smykové namáhání na té ploše, která je spojena tím pájením. Ale my tady do těch kontrol zabíhat vůbec nebudeme. Tady je tedy ten rozdíl mezi tím pájením a tím svařováním. Toto je vlastně stav před pájením, toto je popájení, toto je před svařením, po svaření. A tady vidíte, že ten přídavný materiál vlastně vyplní ten základní materiál, který na jedné straně je, nebo na obou stranách je nenatavený, ale dochází tam k difuzi nějakých prvků mezi těmi materiály. Zatímco u svaření teda dojde k nějakému tavnému pásmu, kde se ty materiály spojují. Tak, měkké pájení je pájení, kde ta teplota je nižší než 450 stupňů a zase nedochází zde ke změně struktury těch materiálů. Výhoda toho měkkého, nebo i aplikačně to měkké pájení se používá tam, kde zkrátka ta teplota toho pájení už je z hlediska toho základního materiálu nepřijatelná. Takže kde je prostě potřeba nižší teplota. Proto se používají speciální pájecí slitiny na bázi cínu, zinku, olova a dalších. A zde se využívá takzvané tavidlo,
Pokud jste si doma někdy něco, nějakou klasickou elektrikářskou pájkou pájeli, tak jste používali kalafunu, anebo teda, pájku, čili ten materiál, který už obsahuje tady to tavidlo. To tavidlo snižuje povrchové napětí a umožňuje té pájecí slitině nebo té pájce lepší spojení s tím základním materiálem. Takže tolik k tomuto, no a samozřejmě, tak jak tady jde vidět na těch obrázcích, tak to měkké pájení se používá zejména v elektrotechnice. Tak, to je všechno k pájeným spojům a ještě bychom si řekli něco o spojích lepených. Já už jsem ty lepené spoje naznačoval v minulé přednášce z toho důvodu, že ty lepené spoje se stávají stále dominantnější, v podstatě i určitou náhradou v některých aplikacích svarových spojů a dalších. A samozřejmě se to týká i těch pájených spojů. Ty lepené spoje spočívají ve spojení materiálu pomocí tenké vrstvy lepidla, které teda představuje vlastně ten přídavný materiál. To lepidlo plní dvě funkce. Jednak je to adheze a jednak je to koheze. Adheze spočívá ve vytvoření vlastně dostatečné pevnosti na rozhraní lepidlo a materiál, takže vytvoření adhezních sil mezi lepidlem a materiálem. Koheze je pak samotná vlastně soudržnost toho lepidla, protože ono plní funkci přídavného materiálu, takže tam je, řekněme, homogenně nějak umístěno a musí mít nějakou samotnou vnitřní pevnost, což je ta koheze. Naznačeno je to, samozřejmě se bavíme o spojích v tloušťkách v řádu, řekněme, desítek až stovek mikrometrů, čili řekněme na úrovni spíše molekul než nějakého makroměřítka. Tady možná něco málo k historii na jednom snímku. To lepení je vlastně nejstarší technologie spojování s využitím tady toho nějakého cizího materiálu. Například k spojování hrotu kamenných třeba šípů a nějakých dalších dřevěných částí se používala pryskyřice ze stromu, čili toto vlastně plní funkci lepeného spoje. Už v Mezopotámii se používal asfalt ve stavebnictví ke spojování. Jistý Ikarus ve své době používal vosk k lepení svých křídel, tam to nedopadlo moc dobře. No a v té novodobé historii se používají organická lepidla, klihy, kasejny a další. Určitě znáte kostní klih, což je vlastně takové základní lepidlo, které lepidlo organického původu, které se vyrábí vlastně rozvářením kostí a dalších. Tady bych možná upozornil na terminologii. Možná z angličtiny znáte termín glue jako označení pro lepidlo. Lepené spoje v angličtině se označují jako adhesive. To znamená i vlastně lepidla, jakoby zejména tedy v tom technickém použití se označuje jako adhesives, čili nikoli glue. To glue označuje vlastně právě tady ta jednoduchá organická lepidla, ale pro jakoby v té technické praxi a pro celé ty spoje jako takové, tak se používá to slovo adhesive. Takže na glue zapomeňte. Co se týče mechanismů, kterými ta lepidla působí, tak mohou být mechanické a mohou být takzvané specifické. Ta mechanická funkce v podstatě odpovídá tomu, co si možná nejjednodušeji představíte, že to lepidlo zateče do struktury těch základních materiálů, třeba nějakých pórů, nerovností a podobně, a tam vlastně zatuhne. No a vytvoří nám teda nějaký jakoby spoj, tomu to se říká vlastně mechanical interlocking anglicky. A je to spíše minoritní význam tady těch lepidel. Mnohem důležitější je vlastně ta specifická adheze, která spočívá vytvoření vazeb. Buď to chemických,
Takže jsou to ty primární vazby kovalentní, kovové, jontové, anebo potom fyzikálních vazeb. Tam můžou být van der Waalsovy síly, difuzní síly a celá řada dalších. Tady pro zajímavost máte tabulku, která srovnává vlastně velikosti těch vazeb z hlediska vzdálenosti, na kterou se musíme dostat, aby ty síly začaly působit, a jednak z hlediska energie, kterou dokážou ty síly přenášet. U těch lepidel záleží na typu, záleží na spojovaných materiálech, mohou se uplatňovat více či méně různé tady tyto síly. Jak už jsem říkal, tak to použití je poměrně, nebo se stává poměrně dominantním. Tady je vlastně podíl využití lepených spojů v různých oblastech a nevím, jestli je to překvapivé nebo není, ale největší oblast tvoří obalová technika. Takže všechny ty krabičky a další jsou vlastně lepené. Tady je příklad i výroby kontejnerů, který zase je spojen pomocí nějakých tedy tvarových prvků pomocí lepidel. Takže i zde jakoby náhrada relativně klasických technologií, ať už svařování nebo nějakého jiného spojování, tak i zde dochází k rozšiřování těch lepených spojů. No pak jsou to různé průmyslové montáže, kde taky lepidla, i třeba ve stavebnictví a dalším, jsou celkem dominantní. Co se týče dopravy, respektive výroby dopravních prostředků, tak tam rovněž. Tady je ukázka vlastně toho, kde všude v automobilu jsou lepené spoje. Oni samozřejmě jsou zejména tam, kde plní současně funkci těsnící, anebo tam, kde vlastně musí ten spoj umožňovat nějakou deformaci, přenášet nějakou deformaci. Ale i tak vlastně jsou určité oblasti, kde ty spoje začínají nahrazovat i klasické svarové spoje a další. I v elektronice se používá lepení, tady je pak příklad ze stomatologie nebo medicíny, v podstatě i vytváření nebo různé kompozitní náhrady, ať už jsou to výplně zubní a další, tak vlastně jsou taky spojovány pomocí lepidla. V tomhle případě to lepidlo se vytvrzuje pomocí UV záření. Proto vám ten zubař svítí takovou speciální baterkou potom na tu výplň. Co se týče rozdělení lepidel jako takových, tak je to celkem tady důležité a zřejmé. Jedná se o vlastně metody, jakými ta lepidla vytvrzují. Zase to takové možná nejjednodušší, co si můžeme představit, tak jsou teda ta fyzikálně tuhnoucí lepidla, která spočívá, nebo kde to tuhnutí spočívá zejména v tom, že buď toto lepidlo stuhne, to znamená, jsou to takzvaná tavná lepidla. Úplně takovým nejzákladnějším typem tavného lepidla jsou prostě tavné pistole, kde ten materiál se roztaví, zateče vám někam do struktury toho materiálu, stuhne a drží. Nebo jsou to lepidla, kde je nějaké rozpouštědlo, které fyzikálně se nějakým způsobem dostane ven, takže se odpaří v případě rozpouštědla nebo se může vsáknout do toho materiálu, například v případě rozpouštědel na bázi vody třeba. A nebo teda sem patří lepidla, které tuhnou působením UV záření, jak už jsem říkal, to je fyzikální princip. Reaktivní vytvrzení je vlastně princip, kde dochází mezi dvěma složkami materiálu toho lepidla a nebo mezi lepidlem a tím spojovaným materiálem k nějaké reakci. A vlivem této reakce dojde k vytvrzení. Typicky se používají lepidla, která jsou vlastně na bázi, nebo oni využívají vlhkosti, prostředí, okolí, která vlastně způsobuje tady tu chemickou reakci. To je jeden případ tady těchto typů lepidel. Další případ lepidel jsou lepidla, která tuhnou při kontaktu s kovy a nevyžadují přístup vzduchu. Ukážeme si pak nějaké příklady. To jsou takzvaná anaerobní lepidla. Nebo jsou to lepidla, kde se přidává nějaké tvrdidlo, či jsou to klasicky vícesložková
klasicky dvousložková lepidla, kde máme nějaké, řekněme, nějaké plnivo, nějaké tvrdidlo a my je smícháme spolu, mezi nimi začne probíhat reakce, která nějakou dobu trvá, než tedy proběhne a umožňuje nám provést ten lepený spoj, pak dojde k vytvrzení. No a nebo lepidla, kde se tedy vytvrzuje zvýšenou teplotou. Speciálním typem lepidel, které tady uvádím, tak jsou lepidla stále lepivá. To jsou lepidla, kde vlastně k tomu spojení dochází působením tlaku a jsou to zejména různé lepící pásky. Tady jenom možná, to je vlastně jeden z posledních snímků, těch lepidel je celá řada. Pokud jste někdy vybírali nějaké lepidlo, zejména pro technické použití, tak zjistíte, že skutečně těch lepidel je obrovské množství a je někdy těžké se v tom zorientovat. Na druhou stranu ke všem těm lepidlům vždycky existují nějaké jednak aplikace použití, samozřejmě technické listy, kde máte celou řadu informací o těch lepidlech. Já tady ukážu možná takové základní typy lepidel, které se používají v průmyslu. Jsou to, teda dovolil jsem si vybrat výrobce Loctite, protože ten je asi tak má takové nejdominantnější postavení na trhu lepidel. Jsou to jednak lepidla akrylátová, které vlastně patří do té skupiny těch anaerobních lepidel, čili ke svému vytvrzování nepotřebují vzduch, nepotřebují vlhkost. Když jsem mluvil o těch lepidlech, které vytvrzují působení vzdušné vlhkosti, nebo vlhkosti, tak tam je myšlena vzdušná vlhkost většinou. Takže tyto lepidla lze použít tam, kde vlastně není přístup vzduchu. Stejně tak potom teda lepidla, které využívají UV záření, tak vyžadují samozřejmě, aby na to lepidlo svítilo, může to být i normálně přirozené sluneční světlo, které taky obsahuje nějakou UV složku. Takže u těchto lepidel tohle není potřeba. A průmyslu se používají zejména teda k pojišťování polohy součástí. Takže tady je příklad lepidla, které je určeno k zajištění závitových spojů. Takže to ten závit jednoduše na něj nanesete lepidlo, zašroubujete a reakcí mezi lepidlem a kovem, buď to toho šroubu nebo toho základního materiálu, většinou obou, dojde k vytvrzení, ke spojení. Nebo se to používá k pojišťování lícovaných válcových součástí, typicky například ložiska. Vy víte, že tam je určitá, nebo zejména mezi hřídelí a ložiskem by měl být určitý přesah nebo přechodné uložení, ale i tak může třeba vlivem dynamického zatěžování nebo změn teplota tak docházet k nějakému uvolnění, nebo se tam může projevit fretting, což je vlastně takové, jakoby, takové postupný relativní pohyb mezi těmi součástmi, takže k tomu se používá tady toto pojištění. Nebo typicky, pokud ložisko potřebujete pojistit v díře, tak zase tam můžete využít lepení. Tady u těchto lepidel, zejména tady u těchto lepidel, a platí to pak i pro ta epoxidová lepidla, ten spoj nutně nemusíme považovat za nerozebíratelný. Tato lepidla jsou navržena tak, že většinou při působení tepla dochází k jejich vlastně degradaci a to lepidlo se vám vlastně rozsype. Takže když potom potřebujete rozebrat nějakou část, kde máte takhle zalepené ložisko nebo šroub nebo něco takového, tak stačí to dát do pece, ohřát to na nějakou teplotu 250 stupňů, to lepidlo se v podstatě rozsype, skřehne a pak to jednoduše vyndáte, očistíte, můžete zase nalepit. Tady ty vícesložková lepidla, ty se velmi často používají v automatizované výrobě. Jsou na to takové speciální, tohle jsou ruční pistole, ale samozřejmě existují i různé pistole na nějaké roboty a další, kde máte vlastně vždycky to lepidlo je tvořeno dvěma tubami. Používá se taková trubička speciální, ve které vlastně tím pohybem těch jednotlivých složek dochází současně k jejich smísení. Takže není potřeba to mít někde v kalíšku a míchat to, ale už v tom ústí tady, nebo tady v té trysce, nebo jak to nazvat, dochází postupně ke smísení. No a toto je typická náhrada v podstatě nýtových, někdy i svarových spojů pro automatizovanou výrobu
a další. Takže dvousložková lepidla pro spojování kovů. No a poslední lepidlo určitě znáte, to je klasické vteřinové lepidlo. Ta klasická vteřinová lepidla jsou většinou na bázi kyanoakrylátu a tato lepidla využívají právě vzdušnou vlhkost ke svému vytvrzení. Takže pokud někdy foukáte na to lepidlo, abyste urychlili jeho vytvrzení, když je vteřinové, tak to, co tam hraje hlavní roli, je vlhkost toho vzduchu, který vyfukujete. No, co se týče konstrukce tady těch lepených spojů, dá se říct, že tady jsou určitá specifika. Ty lepené spoje velmi dobře přenáší smykové síly, méně dobře už přenáší normálové síly, nebo řekněme tahové síly. Samozřejmě asi těžko budete ten lepený spoj realizovat jako tupý, jo, když se budeme bavit třeba o spojení nějakých dvou tenkostěnných součástí, tak jak je to tady vyznačeno, takže se používá přeplátování. U toho přeplátování nicméně dochází k tomu, že vlivem tedy toho přeplátování, čili toho, že ty síly nepůsobí v jedné ose, tak tam vzniká právě ta normálová složka, která má tendenci to jakoby loupat. V češtině se používá loupat, nevím, jestli je to správný překlad, v angličtině to jako peel. A je to právě ta složka napětí, kterou tam úplně nechceme. Tady na dalším obrázku jde vidět, jak to vypadá. Vy pokud tady ten přeplátovaný spoj zatížíte, tak dojde nějaké takovéto deformaci a v tom místě toho toho lepeného spoje pak právě vzniká tady ta normálová složka, která má tendenci to jakoby odloupnout, ten svar. Jo, spoj. A na to ty lepené spoje jsou velmi háklivé. Vy většinou i v technických listech máte uvedené nějaké maximální smykové napětí, ale nějaké maximální normálové napětí většinou ne, protože byste zkrátka měli ten spoj navrhnout tak, aby přenášel pouze ta smyková napětí, nebo v ideálním případě pouze ta smyková napětí. No a toho můžeme samozřejmě dosáhnout nějakým způsobem. Jedním z příkladů, který tady je, taky dvojitě přeplátovaný spoj, kde pak vlastně výslednice těch dvou sil na jedné straně, na druhé, tak potom působí v ose, takže, nebo v jedné rovině, takže potom tam ty normálové složky prakticky nejsou, nebo můžete použít vlastně tady takový skosený tupý spoj, případně nějakým způsobem ho odstupňovat, nebo můžete použít příložku přilepenou a tak dál, těch možností je víc. No a jak už jsem říkal, tak ty lepené spoje se samozřejmě testují různým způsobem, a výsledkem těch mechanických zkoušek je potom právě nějaká pevnost, se kterou můžete potom při tom návrhu počítat. A jak jsem říkal, tak ty zkoušky jsou specifické právě, aby vystihly to kritické zatížení těch spojů, takže se používá tady právě taková ta metoda, kdy právě to loupání vytváříte tím, že vrážíte mezi dvě součásti nějaký klín a rozvíráte je, nebo ty součásti odtrhujete tady tímto způsobem od sebe a tím zase zjišťujete pevnost toho spoje. No a to je úplně všechno k dnešní přednášce. Ještě upozorním, ani ty pájené, ani ty lepené spoje nebudete řešit ve cvičení. Takže se zejména tedy orientujte na ty svarové spoje a tam byste hlavně měli nějakým způsobem vstřebat ten postup kontroly a určení teda napětí v spojích. Takže z mé strany je to všechno, pokud jsou nějaké dotazy, tak se ptejte, pokud nejsou, tak přeju pěkný víkend. Naschledanou.